Ze středních škol v Přerově docházejí trenéři sebeobrany. Škola chce své studentky naučit bránit se v situacích, které by je mohly v životě potkat. Policisté ale říkají, že sebeobranu mají dívky využít jen v případě, že ji dokonale ovládají. Naučit se pohotově reagovat na napadení útočníkem, zachovat si klidnou hlavu a získat převahu pomocí momentu překvapení je cílem kurzu základů sebeobrany, kterým procházejí studentky střední zemědělské školy v Přerově v rámci hodin tělesné výchovy. Jeho součástí je i praktický výcvik jednoduchých chvatů, kterými se mohou agresora rychle zbavit a uvolnit si tak cestu k útěku. Když mi třeba někdo přepadne, tak se třeba ubráním. Asi v tom stresu bych to asi nějak nedala. Bych neměla strach, tak asi jo. Začala bych kopat asi. Lektoři dívky naučí, jaké chvaty jsou v konkrétních situacích nejúčinnější a co vše jim může při sebeobraně pomoci. Děvčata zjistí, co můžou využít z obsahu kabelky, že můžou využít nějaké klíče, hřebínek, tušku a další pomůcky. Nejde o to, aby se naučili prostě jenom chvaty, ale jde o to, aby se naučili myslet. Jde o to, že prostě musí v té konkrétní situaci zachovat chladnou hlavu. Zejména o to očekávám, aby ty děvčata si uvědomili, že současná společnost není tedy jako jenom taková jako růžová, ale že se mohou setkat s tím, že mohou být určitým způsobem napadeny. Podle policistů by ale lidé měli být se sebeobranou opatrní a chvaty využívat pouze v případě, že je dokonale zvládají. Nedá se předpokládat, že během několika málo hodin ženy zvládnou složitou techniku donucovacích prostředků nebo nějakých bojových umění, ale různé základy, které jim pomohou odvrátit ten prvotní útok, získat tak čas pro útěk, případně přivolání pomoci, má svůj smysl. Základy sebeobrany se děvčata učí v průběhu druhého a třetího ročníku celkem 14 hodin. Renata Gájová, Česká televize, Přerov. Medaile pro vojáky z mise KFOR.